Tak čemu jsem došla dneska to video s websánet, protože mám můj odzimnější kamarádku, je mi to jako zabavilo prostě. No, dala jsem to hnedka do ruky, takže to bylo úplně nejlepší. Mě mohla udělat a takhle. To rozbalím. Já jsem mi taky teda posílala balíček, takže jsme se teda každá do ruky. Takže tak, já to teda rozbalím. Mám pravdu, že kolem tam dala nebo 10 věcí. A já jsem ji tam dala jako hodně málo. Takže já jsem, tam se můžete podívat. Jako první je dopis. Takže se podíváme na dopis. To zase tak nenaškrábala. Doufám, že ne. Kamí, jsem moc ráda, že s tebou můžu dělat web. Jo. Dobře. Takže jednička, tady dáme jedničku. Jednička. Tam píše něco na rýmu. Jo, dobře. Něco na rýmu. Luxusně. Luxus. Takže zde byly kapesníky. Klasiky. Klasik. Musí být. Ale jako jinak jsem ráda. Takže dvojka. Něco ode mě. Dvojka, neřekla, že dvojku asi nepozná. Dvojka je tady takhle zalepená. Něco ode mě. Tak co to bude? Jsem teda zvědavá. Ježiš, to je hodně zabalený izolepou, jako. Dělej si mě prdel, že ne? Jsem tam toho dala takové hezké věci. Hrozně hezky jsem to tam dala. Dala jsem tam, myslím, že sprcháč jako pěnu do koupele a tady takový ten přímo taky natočí. Já teda, ona mi to natočila, já to potom dám na YouTube. Když jste chtěli. Kdo by chtěl, tak si napište do komentářů. Protože kdo by chtěl teda, Ani jako otvoreně dostala. Dala jsem tam celkem 3 věci. Takže tak. Já vím, že tam bude nějaká volovina. Já to tuším. Tuším, že tam bude nějaká volovina. Vlastně nechci dělat prdel. Ale fakt mi věřte, vlastně nedělám prdel vždycky, jo. Takže tak. Ježišmarja. Trošku tady taková. Já bych to nepomíčila, ten balíček. Jo, tak to je teda tenhle balíček. Takže tak. Dostala jsem teda vodní takovýhle náramky pro mě. A dala jsou takové komičky, tak to je úplně nádhera. Děkuji ti moc, Ani. Asi myslíš si zase asi, že jako nemám nic, že? Takže nic, ne. Tak jdeme na 3. Něco na dopis, netrhej to. Něco na dopis. Netrhej to. Takže to nemám trhat. Jo. O, tak teda nevím, jak se do toho mám dostat. Ona teda nemá YouTube, ale chystá se to udělat. No, se myslím, že mám karet. Jo, takže to je takováhle známka. 13 korun. To je úplně luxus. Známka teda. To bude kolikatka. Takže 4, takže to je tady tohle. Wow, tak co to bude? 4. Něco na pusu, drogerka. Známe drogerku, že jo, všichni, určitě. Takže to je tady taková tuška na rtě od Maybelline. Plec. Takže to je fakt hezké. Děkuji ti moc. Jsem nečekala, že mi takhle odmění.
teďka něco na ruku, na nohu. Jo, takže takhle olmík, jestli to vidíte. Taková ta holčička. No takže to je fakt krásné a děkuji ti moc. Jako jo. Líbilo se mi to, říkala, že tam bude sprchák, ale nebyl tam sprchák. Takže jsem teda zklamaná. Ale jinak jo, dobrý. Takže nejvíc asi mě zaujala ta tuška na rty. Jo, co ještě jako má kvalitu. Jo, takže takhle. Říkala, že je to koupený, ale není to koupený, takže tak. No, to bylo asi celé video. Už se vám video líbilo a já, pokud se vám líbilo, dejte like, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike. A byla bych ráda, kdybyste mě hodně odebírali, takže bych asi byla nejradši. Takže ahoj!